proč nemohu sdílet podrobnosti o technologii. Marisvaru Jeden z nejdůležitějších aspektů všech informací, které sdílím, je technologie. Jsem dcerou dvou světů, žila jsem mezi vámi na zemi, ale narodila jsem se mimo planetu a to je případ i královny Alenim. Abyste pochopili obtíže a veškerou dynamiku života na Zemi, Aniž byste byli odtamtud, znamená to studovat společnost země nejen teoretickým a knihovnickým způsobem. Pokud budu vědět trochu o obou světech, mohu vyjádřit nelidské nebo nepozemské informace srozumitelným způsobem. Ostatní zde říkají, že by bylo trochu obtížnější to pochopit. Je to zejména případ nehumánní technologie. Vím, že většina z vás, kteří mají rádi technologická témata, bych chtěla, abych se podělila o plány a popisovala nehumánní věci a vychytávky tak, aby pro vás byly užitečné nebo dokonce si je mohl postavit každý, kdo má nějaké mechanické dovednosti, sklep plný dílů a spoustu volného času. Fakt, že jsem to ještě neudělala, a ani moji předchůdci, nelze brát jako důkaz toho, že možná nejsme tím, kdo říkáme, že jsme, ale věci nejsou tak jednoduché. Kdybych sdílela přímou technologii odsud, v první řadě by bylo vše okamžitě zdiskreditováno jako sci-fi. Jakákoliv užitečná data, která mohou být v tom, co sdílím, by okamžitě odešla ke stávajícím mocnostem a technologickým společnostem, které vlastní, protože právě ty by měly nejvíce zdrojů na to, aby byly schopny postavit a zajistit, aby cokoliv fungovalo. Posílilo by to Kabal a Matrix, protože taková technologie by nikdy nesměla padnout do rukou obecné populace, jak ukazuje děsivý osud tolika skvělých vynálezců, kteří byli vymazáni z existence, protože to, co vyvinuli, bylo proti nejlepším zájmům těch, kteří jsou u moci. Jak pro peněžní zájmy, tak promoc, která přichází s kontrolou nad lidmi? Jakákoliv domělá špičková technologie, která je dána lidem, kteří ji již měli předem? A pokrok je jen divadlo, aby si lidé mysleli, že věda postupuje. Nejlepším příkladem toho jsou mobilní telefony, které Kabal měla po celá desetiletí a teprve nedávno byly představeny široké populaci, zejména ve své předpokládané inteligentní variantě jako kapesní počítače. Pokud pozemští kontroloři poskytují lidem technologii, jako jsou smartfony a internet obecně, je to vždy s dalším záměrem a to pro účely ovládání a masové mentální programování mimo jiné temnější věci. Nemohu otevřeně popsat technologii Taigety, aby to bylo pro vás okamžitě užitečné, protože na této mediální platformě je také velká cenzura a moje videa by byla zakázána a můj kanál smazán, a já to potřebuji pro své vlastní přežití. Jak víte, nemohu konzumovat jídlo z Taigety jako ostatní, takže jsem silně závislá na Zemi a na tom, co nabízí. Další problém je, že většina technologie tajgety potřebuje speciální materiály, jako jsou speciální slitiny, chytré kovy a vysoce odolná pryskyřice, které zde nahrazují plasty. Bez nich by žádné ze zařízení ve sdílených plánech nefungovalo. Dát dohromady samotné materiály by vám trvalo předat písemně desítky let, protože to nejsou jen vzorce jsou založeny na jiných materiálech, které neznáte a i když některé znáte, jako je ocel, titan, hliník, měď, zlato a stříbro a tak dále, bylo by to jako jaderná ponorka v dobách Kolumba. I kdyby dostali veškerou podporu a všechny peníze, neexistuje způsob, jak by mohli postavit další jadernou ponorku. Přemýšlejte i jen o malých čipech ve všech počítačích, které obsahuje. Historie Krištofa Kolumba je mimochodem také falešná. Velká část technologií, které Tajgeta a Galaktická federace používá, jsou již na Zemi tak jako tak není potřeba je znovu představovat, je potřeba je vypustit na veřejnost, ale to by zničilo jejich milovaný 3D Matrix, jakékoliv informace a pokročilá technologie, kterou by kterýkoliv člen běžné populace mohl mít, by z něj okamžitě udělali cíl pro strážce Matrixu, a nemluvím pouze o mužích v černém a dalších vládních agentech, ale také o normálních lidech kteří pracují jako monitorovací agenti proti lidem kteří se vymykají běžným myšlenkám a jednání zejména hvězdným semínkům Lidé, kteří vypadají normální, dokonce i přátelé a rodina, mohou nedobrovolně pracovat pro systém jednoduše tím, že mluví příliš mnoho o tom, co o vás vědí, a mnoho z nich jsou prázdné skořápky, které Matrix používá jako oči a uši, aby věděl co děláte, a pak přiměl okolnosti pracovat proti vám, abyste se vyrovnali normě na průměrnou frekvenci a vibracích všech ostatních lidí v Metrixu. O tom budu mluvit podrobně v dalším videu o duchách, kteří vás sledují. Tak, jak jsou věci na Zemi a se Zemí dnes, zdá se, že to je zatím jediná možná cesta opravdu nejsem v pozici, abych někoho přesvědčovala se všemi omezeními, která jsem sdílela výše. I tak musím dělat svou práci, jak nejlépe umím. Možná s vámi nebudu moci sdílet přímo technologii, ale co mohu udělat, je spouštět vzpomínky, aby se lidé, hvězdná semínka, tam na zemi začali probouzet do své rozšířenější reality a identity. Aby mohli pro sebe vyvinout zmíněné technologie a duchovní koncepty. Vím, že většinu času jsem katalyzátorem pro ostatní lidi, aby našli svou kosmickou realitu, aby mohli projevit krásnou existenciální říši tam na Zemi, protože nejde o to, kde jsi, ale kdo jsi. A nepřestanu všem říkat, že mimo Zemi je mnohem více lidstva jako takového a nejsou sami jako druh v žádném případě, proto se mnoho mých informací jeví jako lidské. Protože to, co to je, je znalost liřanů jako rozšířeného kosmického druhu, který žije mezi nesčetnými hvězdami a od nepaměti existuje více lidí jako vy, jako jsme my. Se stejnými koncepty, nápady a ano, s gumovými pneumatikami na kolech našich vozidel, protože se musíme na něco spolehnout, když je antigravitace vypnutá. Budu nadále sdílet technologické koncepty, jak nejlépe budu moci, vždy podrouškou science fiction, jako to dělám se vším ostatním.